Ahoj, mám tady video, který jsem se rozhodl udělat nejdřív neveřejně, ale pak, protože si o to řeklo dost lidí, nebo i některý psali, tak ho udělám vlastně nakonec veřejně, to bude jednodušší. Je to video, ve kterém vám ukážu takový návod, jak posílat dopis o autogram. Uděláme to na dvě části. Původně by mělo být asi na tři, jo? Protože vlastně jedna část by byla, jak posílat dopis v Česku, druhá jak třeba po Evropě a třetí jak do zahraničí, což znamená Amerika, Austrálie, Afrika asi ne. Na tu českou stránku se můžeme rovnou vykašlat, protože tady je to úplně to nejjednodušší, co můžete udělat. Napsat adresu třeba do divadla, dát tam fotku, napsat český dopis, šup, máte to, je to hotový, jo. Víceméně na tom není co zbabrat, pokud jste už někdy dopis posílali. Nicméně na těch evropských i těch zahraničních je to kapku složitější. Takže se na to vrhneme. Jako první věc vám musím ukázat, komu všemu jde poslat dopis, nebo vlastně skoro každému, ale od koho máte šanci, že se vám vrátí. Já jsem si označil jenom ty úplně nejdůležitější, který vám ukážu, protože ty další třeba jste mohli vidět v některých mých videích. Mezi moje topovky patří například Judi Dench, nepochybně Amanda Seyfried, Jackie Chan, pirát Geoffrey Rush, skvělej Jean Reno, fiu, a kdo zná ty starší filmy, a nebo takový ty vtípky o dokonalý, krásný herečce, dneska už asi ne, ale přece jenom její 80, ale dřív sex bomba Bridget Bardot. Pro mě velká vzácnost David Suchet neboli Hercule Poirot. Je jich spousta dalších, co stojí ještě za zmínku, ale poslední, kterou vám ukážu, je Whoopi Goldberg. Tak to by byla taková moje sbírka. Teď k tomu, jak na to. Začneme právě tou evropskou částí. Anglie, často se dá poslat i do Francie, Německa. To jsou takový jako nejvýraznější, kde asi máte ty nejvýraznější herce, bych řekl. Začneme tím, že si vybereme, komu vlastně budeme posílat. Vytiskneme si fotky v různých fotolabech nebo i v drogerii, kde vlastně tyhle ty fotokoutky jsou. Můžeme si vybrat třeba Orlanda Bluma, Glenn Close, Cara Delevingne, Anu Paquin jako Roach z X-Menů, nevím, Roberta Pattinsona, Milan Demongiot, což by byla právě Francie, jestli znáte Fantomase, tak určitě tuhle herečku musíte znát. Můžeme poslat Nicolase Cage, můžeme poslat třeba i Spidermana, který zrovna v tuhle chvíli natáčí, takže máte i velkou šanci, že by se vám třeba mohl vrátit. Myslím tím samozřejmě Spidermana Homecoming, Toma Hollanda. A třeba v neposlední řadě Neville Longbottom neboli Matthew Lewis. Nicméně, vybereme si teda, komu budeme posílat dopis. Dopis musíme napsat. Nejlíp v angličtině, nebo pokud posíláme do Francie, tak se můžeme pokusit o francouzštinu. Popravdě jsem se o to pokusil jednou a dopis se mi teda vrátil. Fotky byly podepsané, ale ne věnované, protože ten člověk podle mě tomu absolutně vůbec nemohl rozumět. Takže když už, tak prosím vás anglicky. Angličtina je univerzální jazyk, takže ta bude fungovat vždycky a všude. Jo? Připravíme si obálku. Velikou obálku, na kterou napíšeme adresu toho herce. Berme, že je to opravdu po Evropě, čili tam bude United Kingdom třeba. Jo, a já jsem si teď pro další dopis vybral Brombála, čili Michaela Gambona. Jeho adresu najdete na stránkách fanmail.biz. Biz, jo? Je to dokonalá stránka, najdete tam opravdu adresy všech možných herců a hlavně tam uvidíte, kdy naposledy třeba odpověděli. Můžete si zobrazit i to, jak odpověděli, čili uvidíte fotky podepsaný. Je to fakt super, super stránka a díky ní mám vlastně všechno, co mám. Na tuhle obálku, protože bude po Evropě, nalepíme evropskou známku. Tohle tam nesnáším. Nalepíme evropskou známku, máme teda známku, máme jeho adresu a do rohu pro jistotu dáme vaší adresu, jo? Tohle je obálka, ve které to budeme posílat. Teď co? Rozhodli jsme se, že napíšeme třeba Nevillovi, dáme jeho fotku do obálky. Máme napsaný dopis v angličtině. Ten dáme taky do téhle velké obálky.
A v poslední řadě tam musí být samozřejmě obálka s vaší adresou, která se vám vrátí. Na tuhle obálku, když posíláte po Evropě, tak je velice výhodný, levnější dát taky tuhle tu známku evropskou. Stojí asi 35 korun na každý poště, jo? Takže tuhle známku dáme na velkou obálku i na malou, která se nám vrátí. Šoupneme ji do toho. A teď momentálně, když posíláme po Evropě, tam máme všechno, co potřebujeme. Fotky, dopis, zpáteční obálku. To je obálka po Evropě, OK? A teď do zahraničí, což znamená Amerika, jak už jsem říkal, třeba Austrálie. Tam je to o něco složitější. Protože kromě toho, že budeme mít obálku, na který bude adresa USA, tady jsem si vybral Dustina Hoffmana, samozřejmě zase vaše zpáteční adresa, tak tam bude taky známka do zahraničí. Ta nemá E, ale Z. Tu na to nalepíme, jo? Ale tu si kupte jenom jednu, ta stojí 45 korun. Jenom jednu si kupte, protože na tu druhou obálku, kterou vlastně tam budeme dávat a která se nám vrátí, na tu nebudeme dávat žádnou známku. Hned se k tomu vrátím, proč. Samozřejmě zase fotky, do Ameriky by třeba šel Spidey a dopis. A teď. Protože ta obálka se nám musí vrátit zpátky, ale není na ní ta známka, protože tady se nedá koupit taková známka, kterou by v Americe označili a poslali zpátky. Tak, co my uděláme? My si koupíme takovejhle papírek, taky na poště, ten stojí 50 korun, čili do Ameriky, když posíláte, je to o něco dražší. Ale tohleto, jmenuje se to mezinárodní odpovědka. Oni vlastně vydáte do obálky, jo, a takhle to pošlete. Herec dostane obálku a tuhletu mezinárodní odpovědku na jejich poště vymění za známku, která vám potom přijde. Jo? Takže takhle. Ještě vám na každý poště nalepí takovouhle samolepku prioritér, což znamená, že dopis poletí letadlem. Teda, pokud jsem to tak správně pochopil. Takže takhle vlastně bude vypadat vaše obálka, kterou posíláte. Evropa, zahraničí. No a vy už se můžete jenom těšit na to, až se vám ta obálka vrátí. Z Ameriky se vám vrátí třeba v takovýhle podobě. Jo, označená prostě, není to vaše známka, je to ta, kterou tam vyměnili, je tam ale vaše adresa. A vy ji otevřete a budete se radovat z toho, že se vám vrátil další herec, v mém případě, za což jsem strašně rád, je to tentokrát Tim Allen. Takže, ten bude hned další do toho alba a kdybych si měl k němu taky dát takovouhle samolepku, jakože to nejdůležitější, tak ten tam rozhodně bude. To byl takový návod, doufám, že jste to pochopili, pokud ne, tak si to pusťte znova a myslím si, že to pochopíte. Vysvětlil jsem to snad tak, jak jsem nejlíp uměl. Každopádně, pokud se vám video líbilo, dejte like, odběr a těšte se na další. Ahoj, mějte se.